Ahoj kryptonačenci, dnes vám chci povědět o skvělé obchodní platformě, která teď budí velkou pozornost. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a kliknout na zvoneček, abyste nezmeškali žádné budoucí kryptoměnové novinky. Tak pojďme na to. Obchodování s kryptoměnami není snadná záležitost. Trhy jsou neustále aktivní, je tolik mincí a udržet se v obraze je pro nováčky fakt náročné. Ale mám pro vás skvělou zprávu. Tento AI obchodní asistent je opravdovým převratem. Je to jako mít svého vlastního kryptomentora, který vám pomůže vylepšit strategie a získat cenné poznatky. A nejlepší je, že můžete začít okamžitě. Platforma má 300 volných míst pro registraci, ale rychle ubývají. Oficiální odkaz najdete v popisku níže. Zajistěte si své místo hned a zůstaňte naladěni pro více úžasných funkcí. Tak proč je tato AI platforma tak jedinečná? Je extrémně uživatelsky přívětivá s elegantním webovým rozhraním, které funguje na všech zařízeních. Ale není to jen o vzhledu. Bot využívá pokročilé AI algoritmy k analýze trhu, identifikaci trendů a poskytování podrobné analýzy pro optimalizaci vašeho obchodování. Přizpůsobí se vaší úrovni, ať už jste začátečník či expert. Nastavení jsou plně přizpůsobitelná a můžete si je vyzkoušet bez rizika v demo režimu, než přejdete na živé obchody. Podporuje všechny hlavní kryptoměny, co znáte a máte rádi, jako Bitcoin, Ethereum, Ripple a další. Registrace účtu je hračka. Navštivte web, vyplňte své údaje a za 2 minuty máte hotovo. Vložte alespoň 5800 korun, abyste mohli financovat svůj účet a jste připraveni začít. Žádné poplatky za vklad či výběr, máte úplnou kontrolu nad svými prostředky, špičkové šifrování a flexibilní platební možnosti, jako debetní, kreditní, krypto, je to na vás. Teď menší přátelské varování. Stejně jako u každého populárního nástroje, podvodníci vytvářejí falešné verze, aby vás podvedli a připravili o peníze. Nenechte se nachytat. Jediným legitimním zdrojem je oficiální web a ten odkaz najdete v popisku. Použijte ten odkaz a jen ten odkaz. Jakmile jste připraveni, nastavte botovi svou úroveň asistence a nechte ho dělat kouzla, analyzovat trhy a provádět obchody, aby vám dal pořádnou výhodu. Tato platforma je opravdová revoluce pro všechny, od začátečníků po zkušené profesionály. Tak co, jste připraveni na pořádné výdělky? Klikněte na odkaz v popisku a začněte obchodovat hned teď. Zanechte komentář, pokud máte otázky, dejte like a připravte se, jak se vám začnou hromadit ty úžasné zisky. Díky, že jste se dívali a uvidíme se v dalším videu. Zůstaňte naladěni, nashledanou.